Úsměv. Tam mají karavany jo. Tak, já ti vypnu, no? Pozor, pozor. No, tam už to bude. To projedeme tady, teď bacha, teď to musíme projet tady takto, jak jsme. Dobrý, Tak, trošku to žbůňkne. Jedem, rychle, rychle makáme. Šup. Jedem, zaberem, výborně, jedem. Tak co, děcka, jak se vám to líbilo? Jsem durch. Jedem ještě jednou. Já jsem durch. Tento je nádherný, dívej se na to, toto je krásné. A nepotočíme teď. Výborně, tady se učešeme. Česadlo. Tak. Ty jako na co čekáš? Až ty to fakt No, tady už to vypadá, že už to bude On to bere ale Gábi opravdu na milimetr. No, tak jsme se z toho úspěšně vymotali a jdem dál. Já jsem takovýka čas. Ne, nemusíte. Ahoj. Já se chci čůrat. Za chvilku někde zastavíme, jo? Kde? No tak jdem. Zaberem. A ještě doprava. Zaberte, šup. Tak. Dobrý. Hlavně hlaste ty šutry. Snažte se dívat vždycky, kde je nejdelší jazyk, tak tam musíme jet. Ne kde to nejprudčit spadá dolů, ale kde ten jazyk je nejdelší. No, Drišan, pije. Makáme. Tak, dobrý. Cože? Ne, to nejde vidět, opravdu ne, ale právě proto se musíš jenom dívat na to, kdy to dělá ten nejdelší jazyk. Vypadá, kdybychom to právě sjeli. No, ale jo, sjeli. Co? Jedeme doprava, jo? Doprava. V pohodě. Hodně doprava. Ne, to nemám. Tak, zaberte trošičku, jo? Tady to bude teďka na rychlost. Tady to bude mazec. Výborně. Máš? Máš tu botu? Hoši, čište mě tu botu, díky. Tome, máš ju tady, Tam je. Jo, dobrý, mám. Super. Tak hoši, dobrý, nemusíte. Jo, tak už má přestav. To jsou ty sandálky, co se u nás vzali a nikdo neví kde.